Tady Korejma, vítám vás u mých oslav Samajnu, a ty budou probíhat opět s kruhem Sester Země, a tentokrát pod mým vedením. A připravila jsem si pro nás takovou práci s předky, zároveň věštbu, a buď to pozitivní nebo negativní, nebo buď to takovou, řekněme, um, přivolávající, nebo odesílající. A každé z nás uh, se poštěstí vybrat si, nebo ne vybrat si, pro každou z nás bude vybráno, vybrána jedna z těchto možností. A k tomu, aby jsme zjistili, jestli my osobně, ta, která z nás budeme spíš přivolávat a nebo zahánět, tak použijeme jablko. Takže mám tady připravené jablko, které rozkrojíme na půl. Takže tu mám připravený můj Bolín dřevěný a jakmile ho rozkrojíme na půl, tak uvidíme, jestli v něm bude hvězdička pěticípá a nebo uh, vlastně kříž čtyřcípej, nebo čtyř, řekněme, semínek. A když v něm bude hvězdička, tak budeme pracovat uh, s nějakou pozitivní vlnou, s... Uh, přáními do budoucnosti a se všemi možnými pozitivními věmi, pozitivní sklizní z letošního roku a co si chceme zachovat, co si chceme nechat u sebe. A když se nám objeví kříž, tak budeme naopak pracovat s věcmi, které chceme, aby odešly, které bychom chtěli spíš třeba zapomenout z letošního roku, a které jsme nesklidili tak úplně dobře, nebo nám ta úroda v nich nějak nevynikla tak, jak jsme chtěli. A takže se budeme buďto zabývat lehkostmi a pozitivními věcmi, a nebo jednoduše odesíláním, opouštěním a odpouštěním a vlastně těm věcem, které nebyly takové, a jaké bychom se třeba v příjemném životě přáli. A k tomu budeme používat ještě svíčku. Můj nápad je ten, že vlastně na tu jednu polovinu a tu svíčku uložíme a v případě, že bude, půjde vlastně o něco příjemného, pozitivního, tak druhou polovinu sníme, aby jsme vlastně ty příjemné věmy a do sebe mohli získat, natáhnout a v případě, že to budou negativní věci, tak tu druhou polovinu prostě zakopeme. A se zbytkem věcí můžeme naložit tak, jak většinou nakládáme s různými rituálními pomůckami, které nejsou a, dopracované. A já tady mám včelí vosk, takže můžu obojí odnést do přírody pohřbít, a nebo případně se samozřejmě mohou vyhodit podle toho, jak kdo má možnosti. A, takže tyhle ty dvě úplně jednoduché pomůcky, se kterými budeme pracovat, a jsem si tedy připravila a ještě uvidíme, pro koho bude vlna pozitivní a pro koho bude, řekněme, negativní a nebo opouštěcí, propouštěcí. A k tomu můžeme samozřejmě pracovat s předky, jelikož k tomu vlastně dané období nás nabádá. A takže podle toho, jak se sestry budou cítit, a tak jim dám tu možnost, aby vlastně pracovali s, nějakým, s některým ze svých předků, nebo se svými předky obecně, nebo s jednou z liní, s mateřskou nebo s otcovskou liní. A to opět v návaznosti na tu danou věc. Buď to se můžou svěřit svému předkovy a s tím, jaké úžasné věci letos zažili, nebo naopak ho požádat o pomoc a nebo popřemýšlet nad tím, jak by řešil situace, které byly pro nás těžkostmi v tomto roce. A nebo se můžeme i vysloveně orientovat právě podle toho, že s hvězdičkou půjdeme zavzpomínat a promluvit si a s těmi lidmi, kteří nám v dobrém chybí, po kterých se nám třeba a stýská a chtěli bychom jim ještě něco říct a sdílet s nimi, co nám spotkalo tento rok. Zatímco pokud bude křížek, tak můžeme zkusit vlastně si promluvit, alespoň na imaginativní úrovni, pokud ne přímo, skrze svíčku se zásvětím nebo podsvětím. A můžeme se zkusit promluvit s duchy těch, kteří třeba, se kterými třeba ještě máme něco nedovyřešeného, spíš v tom jako negativnějším smyslu a potřebujeme to ještě třeba nějak uzavřít nebo vyřknout. A takže tahle ta možnost pracovat vysloveně duchařsky a tady bude taky se mnou dneska. Ale nebudu do ní nikoho tlačit, jelikož s kruhem sester země letos pracujeme opravdu tak, aby jsme především pečovali o sebe a balancovali svoje nitro a zvládali situace a běžného tedy dění, aby jsme se dobře vyladili a do nějakých těch jako budoucích kroků a myslím si, že se nám to tedy tou společnou a silou a prací a postupně krok za krokem daří. A pokud se někdo rozhodne pracovat tedy duchařsky, což bych mohla být třeba já, tak já jsem si pro tu příležitost připravila Tady vykuřovací vosk, který mám tentokrát v kalíšku od svíčky a je to vykuřovací vosk od Fem Occult svůní uh, Mirhy a, a frank, frankincense, takže kadidla. A tu tedy budu používat. Tu jsem si přivezla ještě takhle jako mi nedohořelou z uh, Oculture Conference, uh, což uh, byl další jako velký uh, akt, další velká věc uh, rituální, kterou jsem zažila už jakoby směrem k Samainu. A uh, teď se vlastně Oculture odehrála v polovině nebo téměř na konci října minulý týden v podstatě a takže i této doby si budu chtít určitě zapsat poznámky do mojich knihy stínů, jelikož u sebe jsem měla jenom svůj diář, takže tam jsem si udělala poznámky a chci si určitě zaznamenat, že jsem se zúčastnila několika rituálů v rámci této akce, takže určitě Samain, jakožto, jako každý z našich sabatů, bude v té druhé části, v té povídací části i o tom, že si budeme zaznamenávat do svých knih stínů. A připravila jsem si taky naše korále, se kterými můžeme vzývat čantem bohyně pro spojení. Takže to se ještě domluvíme, jestli budeme chtít tuto část provést a možná se na tom domluvíme po té, co rozkrojíme ta jablka. Pokud budeme všechny na stejné vlně, tak můžeme provést to spojení, ale pokud třeba dvě sestry budou dělat pozitivní část a dvě sestry budou dělat odesílací část, tak pravděpodobně se nebudeme spojovat, aby jsme si to jakoby nevyrušili, ty energie 50 na 50. Takže to jsou tedy moje pomůcky, které mám připravené pro tento rituál. Ještě tady mám kalíšek, do kterého posadím potom to jablko, aby vlastně svíčka na něm mohla dobře hořet, i když asi v něm vydloubnu nějakou malou dírku, nějaký malý důlek, abych mohla do něj svíčku dobře zasadit. Klasicky Mám u sebe pořádný čarodějnický hrnek, ještě v něm nic nemám, jenom jsem vám ho chtěla ukázat, <laughs> jelikož jsem z něj načná. A dělají tady společnost, dceřini, společníci. kteří s náma dneska přišli domů po té, co malá byla s manželem nakupovat. Takže mám to Halloweenovsky opravdu jako hodně naladěné tentokrát a myslím si, že si to moc moc užijeme, i když třeba jablko a svíčka už jsou takové jako uh, symboly trošku dojul, ale říkala jsem si, že by tohle z toho mohlo být takové jako ta věštecká část v tom a to získání toho nápadu, uh, kterým z směrem té práce jít, a, nebo vyvěštění si toho, že by to mohlo být a, zajímavé pro nás, pro všechny. A, takže to jsou a, moje plány na dnešní večer, pak budeme možná ještě a, věštit, respektive telepatovat ohledně různých předmětů, což jsme vyzkoušeli a, v minulém sabatu, vlastně s tím přišla Selene o Mabonu, a, že bychom mohli držet v ruce předmět a telepatovat jeho obraz a vlastně kolegyním, sestrám a ty potom říkali, jaký to má tvár, jaký je to materiál a dostávali jsme se takto jakoby na tu vlnu společně, takže opět jedu nějaký telepatický pokus, a tak uvidíme, jestli na to nám ještě zbydou síly, jelikož budeme tentokrát začínat rituál velice pozdě. Každopádně si myslím, že to bude super a doufám, že i vy jste si užili svůj uh, samajn dušičky Halloween, jelikož toto video budu jako obvykle dávat ve čtvrtek, takže kousíček po. A napište mi klidně do komentářů, jaký byl váš samajn a jak jste si ho užili. A budu se těšit příště.